Viděli jste. Hele, vykašli se na průvodce. Budeme prostě kámoši, jo? Kde je má peněženka? Chybí tam peníze. Vrátím ti je. Nechci ty prachy. Ale odteď mi dlužíš. Nechat mě na pláži moc vtipný, co? Ani si tam nebyla s náma. A nic si neřekl na můj seznam. Kvůli tobě se mi směje celá škola. A co mi to vlastně vyčítáš? Vždyť tě ani neznám. Protože mě rozptyluje a taky mě trápí a celkově mi škodí. Od teďka budu myslet jen na kamarády. Česká televize uvádí australský seriál. V hlavních rolích v českém znění Marika Šoposká, Anna Tajmr-Suchánková, Ivana Korolová, Jan Cina, Branislav Holíček, Oldřich Hajlich. Taneční akademie. Když se srdce zblázní. V hip-hopu nejde o kroky ani o techniku. U baletu člověk vždycky ví, jaký je další krok. Jeho pravidla se za posledních 100 let vůbec nezměnila. Nechci, abyste vypadali dokonale, ale abyste byli opravdoví. Abigail, ty jsi jako kdyby si spolkla pravítko. Chybí ti švih. To proto, že jsem baletka. Nezajímají mě žádný výmluvy. Ale některé věci nemůžou být pořád stejné. Všichni se musíme občas naučit něco nového. I když každý kousek našeho já protestuje. Kristiane, ukaž jí to. Vidíš, jak jede? Teď to zkus ty. Uvolni se! Říkám, že se máš uvolnit. Kdybych se uvolnila, tak přepadnu. Dobře, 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 dobře. Na židovskýho kluka z doktorský rodiny z Rose Bay už do toho hip-hopu začínám docela pronikat. Hej, kámo! Asi si nevšim. Víš, od tebe zní nepatřičně dokonce i slova jako hip-hop. Ne. Hop. Etne, vypálila jsem ti CDčko. Jsou tam nějaký věci na tancování a To pár snad současných. ne. Jo, to jo. Jo, jasně, díky. Poslechnu si to. Jo, fajn. To bude skvělý. Ty jsi udělala bráchovi CDčko? Pár skladeb na tancování. Jsem k němu jen přátelská. Snažila jsem se na něj nemyslet, ale nemůžu s tím nic dělat. Ona se snaží, Ke. Ale asi málo. Kristiáne, stůj! Počkej! Připravuju to školní vystoupení na zítra. Jeden z mých tanečníků se zranil. Je to hip-hop. Zkusíš to? No jo, ale já dělám jen věci do školy, nic víc. Kdokoliv z prváků by to bral všema 10. Vážně? Tak bys asi měl říct jim. Hele, ještě jsme neskončili. Neprásk jsem tě tenkrát s tou peněženkou. Něco mi dlužíš. Taky bych ti měl říct, že když to vezmeš, uleješ se ze školy. Nemůže za to, že se jí líbí. Díky. Přesně tak to je. Jo, ale vždyť to vůbec není reálný. Ale pro mě jo. Fajn, ale co pak to musíš dělat tak o Katě? Hele, když s tím nic neudělám, tak se nic nestane. Taro, můžeš mu vypálit, kolik CDček chceš.
Ale pravda je taková, že když se chlapovi líbíš, udělá první krok on. Takhle to možná chodilo v pravěku. No a co? Má pravdu, Tara. Co ty o tom víš, Liebermane? Jsem kluk. Vyznám se. Ty mě překvapuješ, Cat. Co pak feministky bojovaly a umíraly a pálili spodní prádlo jen proto, aby jsme mohli čekat na telefon. Odehrává se to ve válce gangu, jo? A jednomu z vůdců gangu, to si ty, se líbí holka z toho druhého gangu, to je Bell. No, můžeš? Ona tančí v klubu, tam ji uvidí. Líbí se mu, jak tančí, jasný? Dobrý, Bell. Tak tančej spolu. Jiskří to mezi nima. Ale nemůžou spolu být kvůli té válce. Jediná noc. Víc nemají. No, to nemůžu udělat. To zvládneš, viděl jsem tě. Ne, já to nechci dělat. Je to blbost. Proč je to blbost? Válka gangů? Jakože tancujou v klubu? Co pak je to možný? A Izabel, bez urážky, ale ty jsi baletka. Nemáš žádný zadek. To jsem ráda. Je to jak nějaký trapnej rádoby LA styl. No to je hip-hop. Ten je skvělej. Čau, baleťáku. Kdo to je? Kyla, takovouhle potřebuješ. Ono jí to přejde, Cat. Smutný, ale je to tak. Tak proč jí prudit? Kdyby si jí Ethan všiml, určitě by už něco udělal. Chci ji chránit před trápením. No tak se jí líbí. Já prostě nechápu, jak se může takhle zabouchnout. No jo, jasně. Jo, Vážně. vážně. Jako fakt? Jo. Takže ty jsi nikdy neměla někoho fakt blízkýho? Někoho, koho vidíš každý den? Třeba, že s ním pracuješ a sedíte vedle sebe a dýcháš stejný vzduch, který on vydechuje. A tohle všechno víš, protože... Hele, chci jen říct, že někdy nic nenaděláš, i když je to špatně. Jenom tě to zžírá uvnitř. To asi bolí. Jo, je to trápení. Ahoj. Co tady probíráte? Musím letět. Kam? Ke zkušebně. Proč? Jo, proč? Ne, dej ho sem. Co to děláš? Vrať mi můj telefon. To je Vrať mi ho. rozvrh. Všechny Nech hodiny toho. i to, kdy chodí na oběd. Má tam úplně všechno. Ne. Vrať mi Taro, můj to už teda telefon. fakt přeháníš. Jo, to je Semi. pěkný psycho, ty Prosím už tě, nervuješ. Počkej chvilku, počkej, jo, je to pryč. Tady máš. Je to Rozvrh smazaný. fuč. Pátaro. Pátaro. Úžasný.
jsi na řadě. Budeme hvězdy na YouTube, kámo. Fakt umíš skvělý triky. Jo, díky. Jak jsi udělala ten skok? Ten byl skvělej. No, ani nevím. Přenesla si váhu na levou nohu, co? Takhle jsem nad tím nikdy nepřemýšlela. Co kdybych to zkusil a ty mi řekneš, co dělám špatně? Tak jo, začni pravou nohou. Jo? Ale Jo. ne, stůj. A teď krok? Aha. Teď musíš Konec, pravou. jdeme. Proč? Protože tu končíme. Možná se ještě uvidíme. Všimla jsi na semím něčeho? Kromě těch obvyklých věcí? Mám takový... to nic. Co? Mám takový... tušení. Nevím, možná si to vykládám úplně špatně, já jen... Tak to řekni. Nechce se mi to říkat. Myslím, že se mu líbím. Cože? Při obědě se k tomu tak trochu přiznal. To snad ne. Má všechny příznaky. Myslíš, že takhle flirtuje? To je špatný. Pane Liebermane? Nikdy v životě nechoď s kamarádem, nikdy. To vím i já. Dámy! A zvedneme ruce a narovnáme se. Ale možná to nemyslí vážně. Víš, třeba ho to jenom napadlo. Nebo myslíš, že má zabudovanou ve svý DNA GPS, která mu ruce prozradí, zvednout. že jsi na blízku? To je nějaký složitý. Ani ne, jo. A myslíš, že si to s tebou představuje? Taro, fuj. Ne, nemyslím tohle, myslím romantický představy. Však víš, když si přehráváš každou důležitou chvilku, kterou si prožila s tím, do koho jsi zamilovaná. Já Co je v vím, mém no. případě... To jsou CDčka tvý mámy? Mě neurazíš, neposlouchám tě. Třeba taková představa o rvačce. Ježiš, úplně se bojím Je zeptat. úžasná. Takže poprali se kvůli tobě, samozřejmě. Samozřejmě. To je moje oblíbená představa. Takže strašně se popral a je dost zmlácený. Roztržený triko, roztržený red. A v tu chvíli si oba uvědomíme, že... By vám měl doopravdy někdo pomoct. Co je tohle? Carmen Habanera. To je skvělý. Totálně ses do ní zamiloval. Tají se ti z ní dech. Je to nádherná, bohatá holka, na kterou vůbec nemáš, jasný? Ale oba víte, že na ničem z toho nezáleží. Prostě chcete být spolu. Tak porušíte pravidla a vytvoříte něco nového. Je tady. Kdo je tady? Ethan, vyprávěla jsem ti o té GPSce. Víš, mám v sobě nějaký magnetický pol, který se pořád otáčí za ním, ať je kde Tak je. dost, je to můj brácha. O Ethanovi už ani slovo. Ahoj, Taro. Díky za to CDčko. Zítra se chystám z něj pustit jednu skladbu. Tím se stejně nic nemění. Tady jsi. Jo, jsem tady. To máš dneška, jo? Pěkný. Jo, hnusný nohy tanečnice. Vidíš to? Puchýře, krev. Je to humáč. Hele, Kat, chci s tebou o něčem mluvit. Už jsem to moc dlouho odkládal. A nechci, aby se to tím mezi náma nějak pokazilo, chápeš? Tak jsem se rozhodl, že do toho skočím a rovnou ti řeknu, co cítím. Fajn, mlč. Proč? Co je? Mám tě ráda, Semi. Ale ne takhle. Tak ne. Cože?
Fuj. Taro, promiňte. Co je, co chceš? Právě jsem mluvila se Semim, je zabouchnutej, ale ne John. Tak kdo to je? Jsi to ty. Ne. Jednou říkal, že dýchá stejný vzduch, který ten druhý vydechuje. Takovou větu bych řekla já. To ne. To jo. Sakra. Než něco řekneš, nech mluvit mě. Zdá se mi, že se věci s Ethanem dali do pohybu. Teda neříkám, že se dáme dohromady, ale jen si myslím, že on... Víš, vážně mi to lichotí. My dva si tak dobře rozumíme a proto jsme tak dobrý kamarádi. A proto o tebe nemám zájem. Ani o Cat. Ženský. Mám to tady zamluvený. Už jen chvilku, jo? Mám rezervaci, víš? No jo, jasně. To, že jsi dobrý na hip-hop, neznamená, že jsi dobrý baleťák. Jo, a proč si myslíš, že právě o to stojí? Tak co tady děláš? Je neděle. Koho chceš ohromit? Tak jo, máš tu volno. Hele, slyšel jsem, že budeš tancovat v tom Ethanově představení. Měl jsem to hrát já. To jsem nevěděl. No jo, ale natáhl jsem si třísla, takže... Tragédie pro nás všechny. Jsi hodnej, že zaskočíš. Víš, když jsi sem přišel, říkala jsem si, vzali jsem toho kluka ze soucitu? Všichni si to říkali, ale spletli jsme se, Kristiáne, ty sem vážně patříš. Můžu si ho půjčit, Bel? Jo, Čau, tak jak je, dobrý? Nevím, jestli to víš, ale můj táta je choreograf, takže tohle je pro mě důležitější než dobrý známky, jo? Je to celkem stres. Hodně štěstí, Ethne. Jo, díky. Všichni chtějí, aby mi to nevyšlo. To se tě netýká. Kennedy mi vymlouval, abych vzal prváka, ale já vím, že mám pravdu. Přines si do toho skvělý nápady. No, Ne, tak ne. Potkáme se tam, kámo. Nevím, kam mohl zmizet. Nechápu to, bavilo ho to, viď, Bel? chodil na zkoušky. No jo, to nevadí. Potřebuju trochu času, abych našel jinýho tanečníka. Dám ti čas do dnešního večera. Díky, pane. Ale v choreografii nejde jen o kroky, Etne, záleží i na castingu. Musíš si vybrat správného tanečníka do správné role. Jak ti to mohlo provést? Neměl si mu věřit. Ta holka z toho videa. Ta by to zvládla. Jen bych musel vypustit ty baletní kroky. Nemá to být o lásce? Ne, nechte mě. Já nevím, co po mně chcete, nechte mě, nej. Nech to, Nelta. Ne, dokud nám to neřekneš. Neřeknu co? Do koho jsi se zamiloval? Když to Ne. nejsem já ani Kec, tak kdo to teda Víš, je? že jo. Nechte mě, Nebo Kamila? puste mě. Je jen jediná možnost, jak se nás Zdravíš, zbavíš. Bonnie? Holky, nechte toho Já fakt. vím, já vím. Je to Abigail. Představ si, že to je Abigail. Jo, Abigail. To nemyslíš vážně? Já za to nemůžu. Cat? Jsi zrádce. Mrzí mě to, jasný, ale... No jo, jsem do ní blázen. A srdce si nedá poručit. Taro? Já nevím.
Chci říct, vím, že to zvládnu, jen prostě nevím, jestli se to naučím za 2 hodiny. Jsou to tvoje kroky, Kylo. Udělal jsem to podle toho, co jsi tu včera předváděl. Vážně? Tak hele. Ukážu ti to, ale pak už musíme jít. To je pan Bohatý. Přišel ses zase kouknout do lidský zoo? Kde jsi byl? Zasurfovat si. A co Ethan? Podrazil si ho. Já už mu nic nedlužím. A čím je to vyřízený? No fajn, naštěstí za tebe našel náhradu. Za chvilku už tady s ní bude. S ní? Bojíš se, že bude lepší? To víš nejlíp sám, seznámil si je. Tak jak mi sluší? Vypadáš jako blbec. Myslím, že mi sluší. Co myslíš ty? Vypadáš bezvadně, jo, sluší ti. Víš co, nech si ji, je tvoje. Ne, vrati! Ne, ať si ji nechá, ale musíme Co, jít. už se s náma nudíš? Pěkný hodinky. Myslíš, že to jsou Rolexky? Jsou falešný ty, pitomče. Je to fake, přesně jako ty. Jít ne. Tvíku, vykašli se na to. Dělej, jdeme. Tak já jsem fake, jo? Totální hiphopový loser. Tak co, řekneme jim, že jsme dostali nakládačku? Ne. Je tady. GPSka. První pravidlo baletu je, že se musíte snažit udělat každý pohyb co nejkrásnější. Ale někdy musíte pravidla porušit, aby se to opravdu stalo. Hele, ta tvoje představa o tom, že se o tebe poprali, už to chápu. A když je porušíte, můžete si vytvořit svá vlastní. Není to balet. Je to něco nového. Určitě můžeš tančit. No jasně. České znění připravili překlad Petra Mertinová, dramaturgie Klára Maté, mistr zvuku Josef Kušnír, asistentka režie Eva Maxová, vedoucí produkce Miloslav Reš, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, vedoucí realizace převzatých pořadů Pavel Fuchs, dialogy a režie českého znění Jiří Kodeš. Vyrobila Česká televize 2014.